Dobrý den, tak v tomto videu si ukážeme, jak nastavit jednotlivé rozvržení obrazovek, respektive pohledů, tak, aby vám to vyhovovalo, abyste se vždycky měli možnost vrátit k původnímu zobrazení, které jste si oblíbili. Takže po tom, co zapneme aplikaci VMS, přejdeme do nastavení pohledů a zde tedy máme nějaký defaultní rozvržení. To můžeme klidně pravým tlačítkem přes menu smazat a začneme si vytvářet tedy vlastní rozvržení obrazovek. Kliknutím tedy na přidání pohledu, vyberu si tedy podle formátu videa, jaké z kamer mám, většinou 16:9, si vyberu jednotlivě z několika možností rozvržení obrazovek. Takže řekněme, že třeba mně se bude líbit rozvržení, které bude 1 plus 5, automaticky mi naskočí rozvržení, napíšu si třeba název, takže firma, kliknu na videa, samozřejmě musím mít dopředu nastavený rekorder v aplikaci VMS, tomu jsme se věnovali ve videu předtím, no a jednoduchým způsobem do tohoto rozvržení přetáhneme jednotlivé obrazovky, aby nám to vyhovovalo. Tak. Zde si můžu nastavit, jestli chci sledovat primární nebo sekundární stream, respektive hlavní nebo druhý. Je to zase opět o kvalitě toho obrazu, který se bude automaticky načítat. Tak a dám uložit. Můžu zase vyskočit z nastavení tedy pohledu. Vrátím se do aktuálního dění. V aktuálním dění si přepnu na nastavení pohledu. Zde mám tedy už to svoje vydefinované rozvržení, dvakrát kliknu, systém automaticky začne načítat a už vidíme vlastně to rozvržení. Když aplikaci zavřete a znovu otevřete, načítá se vám automaticky toto rozvržení. Takže co se týče přístupu nebo sledování, je to velice efektivní a účinná metoda, jak dosáhnout jednoduše zobrazení obrazu. Přece jenom přihlašování a obsluha prostřednictvím webového prohlížeče je mnohem složitější, takže doporučuji určitě používat aplikaci VMS Lite.